Dnešní FNews začneme dobrou zprávou pro firmy a podnikatele, ale podíváme se taky na automobilku Škoda, co plánuje. Vyrazíme do Číny za automobilkou, která si věří na světové prvenství, a zakončíme to u vodíku. Tak vítejte u FNews. Partnery pořadu jsou Pražská energetika, ChargeUp, řešení pro dobíjení elektromobilu, a Unicooltech, autorizovaný prodejce nejlepších světových značek elektrokoloběžek a elektromotorek. Pokud plánujete přechod ze spalovacího vozidla na elektromobil, můžete na něj nyní získat dotaci. To znamená, že Národní rozvojová banka poskytne podnikateli záruku na úvěr, kterým si firma nebo podnikatel pořídí elektromobil a dobíjecí stanici. Záruka může pokrýt až 70% jistiny úvěru od leasingové společnosti nebo komerční banky. S dobou ručení až 5 let. Elektromobily bude možné financovat úvěrem v rozmezí od 300 tisíc do 1,5 milionu korun. Dotaci na dobíjecí stanici lze získat za podmínky, že je pořízena pouze spolu s elektromobilem. Žádosti lze podávat od druhé poloviny března do 30. září 2025 nebo do vyčerpání finančních prostředků. V Česku se podíváme na domácí automobilku Škoda Auto. Ta si je moc dobře vědoma toho, že potřebuje nahradit spalovací Fabii levným elektromobilem. Ne takovým, jakým byl předčasně ukončený Citygo EiV, tedy malý elektrický hatchback určený do města. Nástupce by měl dorazit v době, kdy dožije Fabie, tedy nejspíše v roce 2028. Výsledkem by měl být elektromobil za 20 000 eur. Z Mladé Boleslavy se podíváme do Brna, konkrétně na půdu Vysokého učení technického v Brně. Tam bedlivě sledují elektromobilitu a její trendy a pro letošní podzim představují programy vzdělávání pro bakaláře i inženýry. Jedná se o obor Automotive Electronics and Electromobility. Program je vyučován výhradně v anglickém jazyce. Jeho součástí jsou také placené stáže. Univerzita tímto krokem reaguje na volání firem z automobilového průmyslu. Jeho vznik kvituje například Škoda Auto, Forvia Hella, Valeo nebo Onsemi. Z Česka zamíříme do daleké Číny, odkud pochází gigant automobilového průmyslu BYD. Ten míří na pozici světové jedničky a právě proto plánuje budovat výrobní kapacity už na třetím kontinentu. Aktuálně tedy zvažuje Mexiko, které je zaslíbené pro výrobu elektromobilu, a to z mnoha důvodů. Země nabízí levnou pracovní sílu, aktuálně velmi příznivé podmínky pro investice a především blízkost USA, kam plánuje směřovat své primární dodávky. Stejným směrem pokukuje i BYD a chce tímto krokem své globální expanze decentralizovat výrobu na obranu proti celním bariérám. Na závěr se podíváme na vodík. Konkrétně Daimler Truck představil novou technologii pro čerpání kapalného vodíku. Daimler Truck a Linde Engineering, dva přední průmyslové podniky, dosáhly významného milníku v oblasti vodíkové infrastruktury na cestě k dekarbonizaci dopravy. Během několika posledních let inženýři z obou společností společně vyvinuli SLH2, což je nový proces pro manipulaci s podchlazeným kapalným vodíkem. Pilotní čerpací stanice má kapacitu 400 kg kapalného vodíku za hodinu. 80 kg vodíku lze tedy načerpat do 15 minut, což by mělo stačit na dojezd 1000 km. Dejte nám vědět, co si myslíte o novinkách. Pokud jste firma nebo živnostník, dokážete si představit, že svůj spalovací vůz vyměníte za elektromobil? A nepodřezala si Škodovka tak trochu větev, když ukončila výrobu Citygo E, který se prodával za velmi příznivou cenu? A nezapomeňte sledovat fdrive.cz, ať už vám žádná novinka ze světa elektrických aut neunikne.